Sami, a to bude... Tak Sami, drž se, to bude... Neboj. Jdeš. Dobrý. Drž se. Pořádně seď a drž se. To bude pád, Sami. Tam to bude jízda. No, musí se držet. To bude frkot, Sami. Ježiši. To bude. Sami, a teď, drž se. Dobrý? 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 Dobroš? Jo. Dobrý. OK? Jo, OK. Ty to rozprudilo. Drž se. Pořádně se drž. Držíš se? Bude zase pád dolů, jo? Takhle malinký. Drž se. Takový malej. Ne, tady bude takový velký, drž se. Držíš se? Teď. Dobrý? Tady bude největší. Tam teď bude největší. No, musíš se držet. Držíš se? Ale já mám. Něco taky do kamery. To bude. Dobrý? OK? Jo, OK. Ty, to byla fruto. To jsou fruta, že jo? No, to je mazec. To je mazec. Ja. Já jsem viděl ještě jednou. Tak mámo, zkusíš, jo? Jo.